Tak ahoj, já vás tam u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila video, na které jste mě navedli některé z vás. Bude se jednat o video, kde bych ráda zrecenzovala dekorativku a kosmetiku, kterou si kupuju v Primarku. Tenhle ten tip se mi strašně líbil a jsem moc ráda, že některý z vás jste mi napsali právě pod videa z Primarku tohleto téma, který jsem mohla vlastně udělat a jsem za to moc ráda. A tady jsem se rozhodla, že to konečně natočím. Samozřejmě ten můj pohled bude naprosto nestranný, nikdo mě nesponzoruje, já si to kupuju sama. A musím uznat samozřejmě za vhodný, jestli ty věci, které jsem si v tom Primarku někdy pořídila, mi vyhovujou nebo ne. Samozřejmě někdy je to tam ošemetný z toho důvodu, protože si řeknete sakra, ono to stojí třeba jenom euro nebo 2 eura a je to třeba nějaká paletka s tímhle a podobně, ale vždycky se to prostě musí vyzkoušet, protože dřív jsem tam třeba kupovala nějaký stíny nebo malou paletku stínu a jako stálo to hodně za prd, takže jsem se rozhodla, že takovýhle věci se prostě nevyplatí a že spíš to chci vždycky pořádně vyzkoušet, jestli to má vůbec smysl to kupovat, i když to stojí třeba jenom euro nebo 2. První věc, kterou vám tady ukážu, kterou z Primarku ale naprosto miluju, tak to jsou tyhle ty rtěnky. Jsou to takový ty jako čubistiky a jsou to taky ty tuškojidní rtěnky, silnější. Ale já je naprosto miluju. Mám tady teda takhle 6 odstínů a vždycky po ní v Primarku koukám. Tady ta už je taková menší. Ale jsou naprosto skvělý, krásně pigmentovaný, perfektně držej. I tyhle ty vlastně tmavší barvy, jako je třeba ta fialová nebo hnědá. A naprosto je zbožňuju. Myslím, že ta cena, jestli tady ji nikde nemám, jo, máme, je 2,50, takže 2 eura pade a prostě jsou skvělý. Takže pokud budete v Primarku a narazíte tam na tady tu kosmetickou sekci, tak rozhodně tyhle ty tuštičky musíte mít doma. Tak u těch tuštiček můžete vidět, já jsem vám tady udělala swatche. Ty barvy jsou nádherný, jsou úplně pigmentovaný, jsou úplně krásně sytý a jak říkám, ty držej, takže pokud budete v Primarku, určitě po nich koukněte, protože jsou výborný. Další věc, kterou tady mám, tak je vlastně úplně stejná tuška, akorát že v metalickém provedení. Já jsem vám tady dala takhle i rovnou swatche na ruku. Je to taková hodně zlatobronzová, růžovo-zlatá a pak taková hodně bordo-tmavá. A tyhle ty tušky nejsou špatný, ale už nejsou tak dobrý, jako jsou ty matný klasický. Je to krásná barva, ono to chvíli vydrží, ale nemá to prostě takovou výdrž, jako ty matné verze. A myslím, že ta cena byla úplně stejná, taky 2,50, tady už teda cenu nemám, ale za mě ty matný jsou lepší. Další věc, kterou jsem si kupovala v Primarku, je tady ta matná tekutá rtěnka. A ten odstín je naprosto nádherný, když se kouknete, tak je to opravdu taková ta matná, fialovo, trošičku já tam vidím šedý, růžovo, fakt krásná barva. A co se týče té barvečky, tak mě to hodně připomíná ze Sephory, taky tu tekutnou matnou rtěnku, kterou mám doma. Ale ona perfektně drží, ale nesmíte s ní jíst a pít. Pokud začnete jíst a pít, tak se vám začne vlastně oddělávat takhle v tom vnitřním rtu a ta barva a začne se to jako oddělávat celý, takže tam máte vlastně takovou tu čáru a mně se to nelíbí. Takže pokud ale půjdete jenom někam jako hovořit, tak je to skvělá barva, krásně bude držet, ale nesmíte prostě se najíst nebo napít, protože vám to začne slejzat. Další věc, kterou jsme se taky často kupovali v Primarku, byla tekutá linka vlastně na oči, byl to fix klasický, ale za poslední dobu jsme měli pocit, že prostě se nějak změnila výroba a ten fix už není tak dobrý, jako byl dřív, protože tenkrát jsme ho naprosto milovali, protože krásně psal, byla to pravidelná, krásná černá barva a za poslední dobu teda nic moc. Dál tady mám jednoho zástupce od tvářenek, je to takováhle nádherná zlatá, to musím trošku naleštit, ať to vypadá, zlatá tvářenka, která teda tady mám tu cenu, mě to strašně vytáčí, že to na tom je teda 2,50. Odstín je klasicky napsaný pink a uvnitř teda ta tvářenka vypadá takhle, je to teda taková růžovonká opravdu tvářenka, která krásně vidíte i se zrcátkem, krásně vypadá, je to opravdu nádherná taková růžová sytá barva, nemusíte se bát, ale že budete jako marfušky, to vůbec ne, ale ten odstín je pěkný a občas ji taky moc ráda používám, nemůžu na ní říct nic špatného, takže podle mě tvářenky by měly být taky dobrý.
posledním primárkovým nákupu jsem si brala tenhle ten pudr, je to teda kompaktní fotopowder a pudřík, který je teda takhle namodralý. Já jsem ho ukazovala v kosmetickém videu z Primarku. Od té doby ho vlastně používám a musím říct, že je super, je jinou cenou letej, opravdu jako nepouští tu modrou barvu, nemusíte se bát, že budete šmoulinky. A mám pocit, že aspoň trochu jakoby matuje. Asi to nebude úplně taková pecka, jako je třeba Nixi, pudr a podobně, ale není špatný. Na to, že stál, myslím, že euro pade, nebo 3 eura, že by 3 eura, teďka si to nepamatuju, lhala bych, ale do 3 eur stál určitě, tak není vůbec špatný a je to taky taková dobrá náhrada. Je rozhodně levnější než právě takový ten Rimmelý Insta, který stojí 200. Tak a poslední, tady mám tenhle ten rozjasňovač, který jsem taky kupovala naposled, je to teda Iridescent Highlighter. Je to nádherný rozjašňovač, je to rozjasňovač krásný, teda i v takovémhle krásným, pevným, prostě bílým balení. Mě se to teda moc líbí, protože když si tady vezmu ještě ten pudr, tak to krásně sedí k sobě a hrozně hezky to vypadá, což se mi teda moc, moc líbí na tom balení, že je pevný a bytelný. A ten rozjasňovač je prostě nádherný, já ho mám vlastně dneska taky, jak můžete vidět. A opravdu ten je skvělej, takže pokud na něj narazíte, tak taky, myslím, do 3 eur. Božský, já tomu říkám, je to taková ta jednorožčí, měňavá barva, růžovo, fialovo, metalická, prostě nádherná, takže za mě rozjasňovač je úplně pecka. Tak, jako poslední dekorativkovou věc, tady mám tuhle tu paletku, kterou jste taky mohli vidět v posledním videu, Just Peachy. Je to samozřejmě taká ta napodobenina od Too Faced. Jsou to takovýhle růžovonko, zlatavý, bronzový stíny. Je tam teda 9 stínů. Já furt nějak asi si nedokážu přesně říct, jako jestli jsem s tím spokojená nebo ne. Já jsem vám tady svočila ty stíny, jak vypadají. Ty metalický i ty matný, některý nejsou vůbec špatný. Ale je to takový ten typ paletky, který není špatný, ale zároveň si z něj jako nesednu na zadek. Stála teda ta paletka 4,50, voní a je hezky teda dělaná, musím říct, ale jsou to takový jako stíny, které nejsou ani perfektní, ani špatný. Prostě jsou dobrý, ráda je používám občas. Ale říkám, nesednu si z toho na zadek, takže podle mě ty stíny, co se týče Primarku, jsou takový normál. Tak, to je co se týče dekorativky úplně všecko, protože, jak říkám, těch stínů moc nekupuju, spíš věci na pusu a co se týče očí, nic extra. Nedokážu si představit, že vyměním svoji oblíbenou řasenku a podobně, takže jsem asi trošku možná konzerva, ale spíš jako šahám po těch věcech, které už jsem si nějakým způsobem oblíbila, a nebo který si tam můžu ošahat a zjistit, jestli jsou dobrý nebo ne. Další věc, kterou tam teda občas kupujeme, jsou laky na nechty. A k těm musím teda říct, že nejsou vůbec špatný. A ta cena většinou bývá kolem euro 50, někdy až do 4 eur. Záleží na tom samozřejmě, jaký je to typ laku. Já tady už na ně koukám, na ty 4, který tady mám. První, který já jsem si kupovala, byl takovýhle metalický Gravity. Metal nail polish. Já jsem si říkala, jak asi ten lak bude vypadat, ale přesně jak vidíte tuhle barvu, tak takhle ten lak vypadá, což je úplně pecka. Já jsem si ho samozřejmě dělala vždycky většinou na nohy, jednou i na ruce. A co se týče gelovek, tak tam držel skvěle, co se týče nohou, tak držel taky výborně. Šel i dobře dolů, takže za mě rozhodně byl dobrý a myslím, že ta cena byla právě něco kolem euro 50. Další laky už tady mám ty, které jste mohli vidět v minulém videu. A já jsem naprosto nadšená tady z tohoto láčku, který je teda Instagirl Chrome za 4 eura. Je takovýhle nádherný, fialovej, měňavý lak, který zase výborně držel a hlavně jsem se teda bála toho, jak půjde dolů, protože většinou taky ty chromatický laky jdou některý dost blbě a tenhle ten šel parádně, takže zase říkám, jsem z něj nadšená a výborně drží. Tak a další jsou tyhle ty dva růžovonky. Tenhle je opravdu krásně matnej, růžovej, takovýhle cukříkový, jak můžete vidět. A tohle je opravdu taková růžovonka, starorůžová barva, už jsme taky zkoušeli. Tyhle ty teda stály oba 2 eura, takže když to mám zhodnotit, tak co se týče laku na nechty, tak rozhodně to je super cena, já ji mám moc ráda, jak tyhle ty Primarkový, a když už si nekupuju v Primarku nějaký, tak teda u nás od Essence, ty jsou taky parádní, a nebo Trendy Dub, ty můžu rozhodně taky doporučit. Věc, která s nechtama určitě souvisí, je tohleto lepidýlko na nechty. Já už mám teda tady rozdělaný, ale oni mají vždycky dvojici, která myslím, že stojí euro 50 dohromady. A tohle je moje záchrana vždycky, jak má se mi něco stane s nechtama a to, že se občas mi někdy něco stane a musím to okamžitě rychle zalepit. A opravdu ty lepidla jsou parádní. Jediný co, ale to je prostě neštěstí všech lepidel,
že to vždycky jako občas zasychá, takže musím zjít špenlík, rychle to jako projet, ale zase funguje. Ale za Europade jsou parádní. Dál tady mám malý beauty blendříky, tenhle ten je teda zadělaný, to se omlouvám, takového si skryju. A tenhle ten je teda růžovonký takovejhle, jsou teda malý, ne takový ty klasický větší, jak víte. Ale musím teda říct, že tyhle ty jsou skvělý. Tenhle ten je teda měkčí než tenhle ten fialový, ten je trošku, jako jde to s ním těžčeji než tímhle tím, jak můžete vidět. Tenhle ten je poréznější, ale musím říct, že jsou opravdu dobrý. Pracuje se mi s obouma, i když jakoby, co se týče té tvrdosti jsou jiný, dobře. A ten tvrdší je možná takový fajn, že jako hodně dokáže zapracovat třeba ten korektor nebo něco. A musím říct, že jsou skvělý. Oni tam samozřejmě v Primarku jsou takový koumáci, že tam mají nejrůznější tvary těla těch beauty blendrů. Od takových šílených až po tady tam ten slzičkovitý klasický. A určitě na ně mrkněte, protože ta cena je docela směšná a vůbec nejsou špatný. Další kategorii, tady mám štětce, já jsem si teda pár štětců koupila, no pár. Mám tady takhle jako v rukách pár věcí. S tím, že původně tenhle ten velký štětec jsem si brala na pudr, on je vážně jako pěkně velký. Takový krásně měkonký, jak můžete vidět, určitě z toho pro nějaký prach, když to takhle udělám. Ale musím říct, že teda používala jsem ho dlouho, já jsem se ale oblíbila, teďka mám od Real Techniques jako pudr, na pudr štětec, ale tenhle ten využívám na to, že když teda pracuji s nějakýma stínama a stane se mi, že mi trochu napadá pod oči, tak tenhle ten využívám na to, že vlastně si jakoby odhrábnu ty stíny, nic se mi nezapatlá, nic se mi nikde jako nezadělá, že bych měla pak jako problém, že mám nějaký fleky pod očima. Tady tímto jemňonce setřu a mám pokoj, takže pokud máte třeba problém s tím, že nějaký stíny vám hodně padají a nevíte co s tím a hlavně to nedělejte nějakým kapesníkem nebo vatovou tyčinkou, radši to vždycky odhrábněte takhle štětcem a máte to jednodušší. Dál tady mám štětec, který mám teda hodně ráda, je to takovejhle klasický huňáč, který ale je trošinku zkosený, jak můžete vidět, zase určitě to práší, ale já ho používám. A takže je takový krásně hustě dělaný, je teda ze šikmeny, což je úplně fajn právě také třeba i do toho ohybu. Nestává se mi, že by z něj vypadávaly chlupy, to se mi nestalo snad nikdy, jakože bych z toho něco tahala, což je úplně parádní na to, že to je prostě levný štětec z Primarku a pracuju s ním prostě skoro denně. Pak tady mám takový dvojštěteček, to je tenhle ten štětec zkosený, jak můžete vidět. Tím jsem si naposled dělala to zelený líčení, dělala jsem si s tím obočí. A na druhé straně je právě tady tahle štětinka na obočí. Je to taky zase parádní štětec, krásně jako tuhej, takže opravdu drží ten tvar. A zase, ráda s ním nějaký dělám takový ty linky přesný a podobně, takže je to fajn štětec. A když se mi nedaří v obočí a už úplně jsem vytočena, tak tady tímto aspoň vždycky zachráním, takže tohle je taky parádní štěteček. Dál tady mám tenhle ten štětec trošku zase jiný. Musím říct, že na to, že zase nestál moc, tak je úplně nádherně hutný, jak můžete vidět. Opravdu krásně drží, nevypadávají z něj žádný chlupy, dobře se s ním pracuje a já když jsem používala právě od Catrice Makeup, tak jsem ho vždycky zapracovávala tady tímhle tím štětcem. A dělalo se to úplně parádně, nebo já nevím, jak to nazvat, tenhle ten kartáč prostě, ale opravdu musím říct, že je parádní a mají tam taky ty nejrůznější velikosti, i myslím barvy, takový ty starorůžovo zlatavá, nebo taková ta rose gold respektive a gold a silver a nevím co všecko možného. Takže pokud budete v Primarku a chtěli byste tyhle ty štětce vyzkoušet a nedat za ně majlant, tak určitě po nich koukněte. Tak a poslední štětec je tenhle ten rybí miláček, je to tady ta úžasná rybička, kterou jsem hrozně chtěla mít. Já se přiznám, že jsem ho zatím neskoušela, ale kdybych měla zhodnotit jakoby můj první pohled, tak musím říct, že je opravdu parádně dělaný. Chlupy z něj žádný nelezou, i když si ho takhle chytnu, vůbec ne a hlavně, když takhle udělám, tak se to úplně parádně vrací na své místo. Je to hustý, krásně udělaný, prostě opravdu precizně udělaný štětec a to se mi na tom hrozně líbí, že když to nestálo prostě majlant, že to prostě nějakou kvalitu jako má. Furt jako vymýšlím co s ním, jestli začnu ho používat prostě na rozjasňovač nebo na konturu a podobně, ale zatím se mi líbí, jak je krásně čistý a prostě je to takováhle tady ta rybička, je prostě hezký, takže opravdu co se týče prvního pohledu a ozkoušení a také těch základních věcí, tak si myslím, že je dobře udělaný. Další věci, kterou vždycky, nebo kterou ne vždycky, ale většinou kupujeme, máme tady nějakou zásobu, jsou
pinzety na obočí. Oni to mají vždycky většinou dělaný tady v tomhle tom balení, kdy to teda stojí euro 50. Máte tam takovou tu uzonkou pinzetku, klasickou skosenou, tohle je zrovna taková ta kolekce jako Mermaid, mořská víla. Pak tady mám pinzetu, která má na sobě teda kotvičky, jestli to je vidět, není to vidět, já to ukážu takhle, kotvičky krásný, a pak tady mám motýlky, takže opravdu těch vzorů, co oni tam mají, těch pinzet je spoustu, a i kdybyste chtěli někomu dárek, podle mě jakože potřebuje pinzetu, nebo udělat nějaký kosmetický balíček, tak ty pinzetky jsou fajn. Ještě jsem zapomněla u Nechtů vám zmínit pilníky z Primarku, my už jsme jich měli taky několik, tentokrát jsme kupovali tohle balení, který jste mohli taky vidět. Ty pilníky jsou super, já musím říct, že parádně pilujou nechty a zvládají i moje gelové nechty, když potřebuji něco poopravit nebo když se mi třeba něco zatrhne a podobně, tak to zvládne prostě i ten gel, což si myslím, že je fajn. Není to zase až taková věc, že byste si s tím ten gel oddělali, to jako určitě ne. Ale na nějaký úpravy a podobné věci a na klasický nehet úplně skvělej. A tady tyhle ty 4 stály 1 euro. Dál přecházíme na péči o pleť. A teďka vám ukážu tyhle ty úžasné tamponky na odličování. Já se teda snažím přejít na tu přírodnější cestu, šetrnější, na ty látkové tamponky, mám je tady. A tady to je podle mě takový mezistádium, protože tohle to jsou takový ty obří tamponky, které vypadají teda takhle, jsou teda velký. S tím, že vy když už teda používáte klasický malý a spotřebujete jich, já nevím, třeba 6-7 na jedno odlíčení, tak tyhle ty velký aspoň vám ušetří to množství, protože já když se třeba málo nalíčím, tak mi stačí jenom třeba 1 nebo 2. A když hodně, tak třeba jenom ty 2. A úplně v pohodě, využiju je z obou stran, aby to neplácala zbytečně. A jsou parádní. A co se týče kvality, tak taky jsou jemňonký, měkký, 100% cotton a stojí euro 50, takže je to takovýhle velký balení, velký takovýhle tamponek a odličíte se s ním úplně perfektně. Co se týče ještě péče o pleť, tak tady mám takový tyhle ty vychytávky na mytí obličeje. Tohle to je takováhle houbička, která má vlastně tyhle ty jemňonký gumový štětinky, kterýma já si teda občas taky myju obličej, protože mě to jakoby zbaví, mám ten pocit té odumřelý kůže a potom umytí mám prostě taky jemnější obličej jako vyhlazený. No a pak tady mám takovýhle kartáček, který taky z druhé strany má tady tohleto masážní cosy a je to takovýhle teda kartáček na mytí a masáž obličeje. Je to jemňonký, takže vám určitě to neporaní nějak tu kůži. A na to občasné mytí nebo takovou tu větší péči o ten obličej si myslím, že to je dobrý. A tyhle ty věci stojí v Primarku opravdu málo, takže určitě na oskoušení to není špatný. Tak, pak tady mám tyhle ty úžasné masky. Já už jsem jednou oskoušela, takže už jsem věděla, do čeho jdu. Stojí teda 3,50 euro. Úžasný na nich je, že ten vzor, který tam vidíte, vlastně bude i na té masce, což mi přijde prostě jako roztomilý, když už to máte na obličeji, že aspoň. Je to taky vtipný, prostě mě se to líbí. Ty masky jsou fajn, jakoby posoudit to úplně je těžký, protože já mám pocit, že to je všechno na jedno brdo, ale jsou pěkně jakoby nasáklý, potom když si vlastně dáte tu masku pryč, tak máte takovou jemnou, napapanou tu pleť, co si myslím, že je taková ta hlavní známka toho, že to evidentně něco dělá a že to aspoň trochu funguje. Je to na 15 minut a já se na ně už moc těším, až je vyzkouším. Tak a poslední věc, kterou vám si ukázat, jsou tyhle ty okurčičky, vlastně místo klasických okurek. A je to skvělé, že to dáte do ledničky na schlazení očí, pokud máte oteklý oči. Kupovala jsem to taky v Primarku, tady koukám na cenu. Euro 50 to stálo a je to skvělé, opravdu to dáte do chladničky, ono to krásně, ne zmrzne, ale ochladí se to a je to strašně příjemný. Je to taková ten pevná guma, kterou můžete používat a myslím si, že to je fajn nápad, že si to takhle lupnete na ty oči a můžete to používat do aleluja. Tak, kdybych teda měla celkově zhodnotit kosmetiku a dekorativku z Primarku, tak si myslím, že je to určitě o tom, co vám vyhovuje a co se tam najdete. Těch blbinek a těch věcí a těch možností, které oni tam mají, je samozřejmě spoustu. Nesmíte se nechat strhnout tou cenou, která opravdu někdy bývá hodně malá, a spíš se jako koukat po tom, co byste chtěli něco jiného, co třeba u nás není, nebo něco, co by vám mohlo do budoucna opravdu vyhovovat a za čím se budete vracet. Za mě rozhodně jsou to ty matné rtěnky, ta tuška taková, tomu říkám prostě jumbo tuška,
a pak jsou to ty různé masky a vychytávky třeba na pleť a podobně. Ty si myslím, že jsou parádní, laky taky, pinzetky, takže za mě jsou to tyhle ty věci. Samozřejmě jsem zkoušela třeba i nalepovací řasy, ty byly taky parádní. A víte, pokud sledujete třeba Get The Look, tak ta se tam zase kupuje ty umělý nechty, který si lepí a jsou vždycky hrozně hezký. Takže zase to je další věc, která se tam dá určitě pořídit a která je dobrá, pokud vás to baví a umíte si s tím poradit. Tak, já doufám, že se vám tady tohleta recenze Primarkový kosmetiky líbila. Vy jste si o ní napsala, takže jsem ráda, že jsem ji mohla konečně natočit. Určitě mi dejte vědět, pokud vyjezdíte do Primarku a kupujete si tam nějakou kosmetiku nebo dekorativku, co si tam třeba kupujete a co je vaše oblíbený, co já jsem tady třeba neukazovala. Já budu moc ráda za nějaký tip. A já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodbíráte, a my se brzo uvidíme u dalších videí. Mějte se krásně. Ahoj.